Kdyby čistě náhodou mělo vzniknout další Ask Aty, jaká by byla vaše otázka? Masér si? Já nejsem úplně profík, ale nemám pocit, že tenhle ten člověk by ode mě vyžadoval nějaký fyzioterapeutický služby. On jenom chce, abych si prostě nas... Nebojíš se, že umělá inteligence převezme tuhle sérii a budeš se jmenovat Ask AI? Tohle je reálně fakt dobrá otázka, takže jsem tam musel střelit to srdíčko. A dobrá otázka. Ahoj, jsem tady pro tebe jako Ati. Jak ti mohu dnes pomoci? A ty už máš auto? Bohužel ne, zatím nemám auto. Snad jednou si pořídím nějaký pěkný vůz, ale zatím ještě jezdím veřejnou dopravou nebo si půjčuji auto od kamarádů, když ho potřebuji. Jo, řekl bych, že tohle to bude fungovat. Za jak dlouho bude hotový intro bašty? Hele, nový intro je vlastně hotový. Můj původní plán bylo udělat remake mýho původního intra na baštu, tohodle. Ale ve výsledku jsem si říkal, že už to tolik nevajbím. To mnohem víc vajbuju s nějakým takovýmhle jednodušším designem, s nějakou jednoduchou animací, který mnohem víc spadá do nějakého mýho grafického konceptu celého mýho YouTube kanálu. Čím jsi chtěl být jako mladší? Fascinovalo tě vaření před baštou? Já nejsem fascinovaný vařením. Viděli jste vůbec baštu? To je o tom, že to vaření nesnáším a nejde mi to. A právě na tomhletom mým negativním přístupu k vaření je postavený ten pořad té bašty. To je jako když se mě někdo nedávno zeptal, jaký je můj oblíbený kuchař. Já nevím, já neznám nějaký jako známý kuchaře. Moc jich neznám a mě osobně jsou tak nějak úplně jedno, natož abych měl nějakýho svýho oblíbenýho. Kdy bude bašta? Jo, tahle ta otázka samozřejmě nesmí chybět, ale pozor, mám novou odpověď. Mezi váma se objevil nějaký frajer, pravděpodobně fanoušek bašty, který nakódoval jeden web. Ten web se jmenuje kdybudebašta.vz.cz a ten web jednoduše odpovídá na otázku, kdy bude nová bašta. S tím, že je to teda statistická předpověď. Prostě průměrná doba mezi jednotlivýma epizodama je 39,8 dnů, nejméně byla bašta po 7 dnech, nejdéle byla po 178 dnech, to znamená, že nově to vychází, že nová bašta by měla být 31.8.2023. Ale jestli v ten den bašta opravdu vyjde, to uvidíme až 31.8.2023. Ale ten web je teda jakože... Proč si někdo dává s něčím takovým vůbec práci? Jak si na tom se čtením, případně oblíbený knížky? Já jsem si na konci loňského roku dal předsevzetí, že letos v roce 2023 se chci mnohem více věnovat čtení. A jsem na sebe strašně hrdej, že tohleto předsevzetí se mi daří plnit. Mám pocit, že žiju v době, kdy každej bojuje každou vteřinu o moji pozornost. Všechno je prostě brutálně rychlý a chrlí se to na mě ze všech směrů. Ale když si potom večer vezmu knížku a začnu si v klidu číst ten dlouhý příběh, jak já tenhle ten detox mozku miluju. A oblíbená knížka? Strašně jsem si teďkon zamiloval Tolkiena. Napíšeš taky svoji knihu? Popravdě hraju si s tou myšlenkou. Líbilo by se mi vytvořit něco, co nebude ve formě videa, ale bude to ve formě psaného textu. Neříkám, že se na něčem takovým pracuje, ale jednou by se mi líbilo, kdyby něco takového vzniklo. Máš nějaký divný netradiční fobie? No, nevím, jestli je divná nebo netradiční, ale to, že tuhle tu fobii mám, jsem zjistil teprve nedávno. To jsem tehdy stál v koupelně, koukal sám na sebe do zrcadla a najednou jsem v tom zrcadle neviděl toho mladýho perspektivního hocha, ale stárnoucího chlapa po třicítce. A byl to docela děsivý pohled. Takže asi jo. Děsí mě stárnutí. Vítám novou fobii do svýho života. Omrzel tě někdy YouTube? Jako platforma? Ne. Pokud tě tím YouTube myšleno jakože tvorba videí, tak vlastně taky ne. To, co mě možná někdy omrzelo, byly některé moje pořady, některé moje projekty, možná některé formáty videí, ale jako obecně, že by mě přestalo bavit tvořit videa, ne, ne. Cítí se jako typický člověk po třicítce? Tak ono se říká, že člověk ve svých 20. letech
se hledá, vlastně si teprve uvědomuje, co chce v životě dělat. Ve svých 30. letech to dělá a po 40. z toho akorát benefituje. Tak pokud já sám sebe bych měl umístit někam na tuhletu osu, tak ve svých skoro 31 letech, jo, já bych řekl, že to sedí. Co se vše změnilo, když si vezmeš první díl a teď? Co bys dělal, kdyby na světě zmizel vzduch na 15 sekund? Jo, nevidím žádnou změnu. Sledoval jsi How I Met Your Father a co na to říkáš? Viděl jsem pár dílů a bojím se to sledovat dál. Takhle, já jsem obrovským fanouškem How I Met Your Mother. Když mělo přijít How I Met Your Father, tak jsem se na to fakt brutálně těšil. Ale když jsem viděl první epizodu, tak jsem si říkal, what the fuck? Co to je? Kam zmizel ten příjemný vibe Himim? Vždycky si to zapnu s myšlenkou, že přece to není tak špatný, jak si to pamatuju. Kouknu na to pár minut a hnedka to vypínám, protože... Jo, je to přesně tak špatný, jak si to pamatuju. Já nevím, viděl to někdo z vás? Mám tomu seriálu ještě dávat šanci? Jak je tvůj bucket list? Nějaký příklady z něj? Hele, tomu, abych si sepisoval nějaký svůj bucket list, moc času jsem tomu v životě ještě nevěnoval. Ale faktem je, že tady mám pár cílů, který bych chtěl v životě splnit. Jako třeba naučit si kickflip na skateu, navštívit Chicago, oběhnout kolem dokola Central Park v New Yorku, zažít Midnight Sun na Islandu, vidět polární záři, nebo jak jsem před chvilkou zmiňoval, napsat vlastní knihu, popřípadě třeba i uspořádat vlastní event. Ale jak říkám, tenhle ten list si v podstatě teprve začínám psát a teprve tam začínám doplňovat věci, které mě nějakým způsobem zaujmou, popřípadě pro který se nějakým způsobem natchnu. Ahoj, máš plánu tvořit nějaký nový obsah? Ne, chci být zaseknutý na jednom místě, nevymýšlet žádný nový věci a neustále tvořit dokola pořád to samý, to samý, to samý. Samozřejmě, že neustále přemýšlím nad novýma věcma, který bych mohl tvořit. Máš mindset, jaký jsi chtěl mít jako náctiletý? Ne. Díky bohu za to. Protože můj mindset v pubertě byl takovej, že nikdy se z té puberty nechci dostat. Chci být takovej ten celoživotní puberťák. Ne, to je fakt... Hele, jedna věc je udržovat si takovou tu dětskou hravost, ale puberťáci, ať si to častokrát neuvědomujou, se často chovají jako hovada. A snít o tom, že se chci chovat celý život jako hovado? Ne? Jak by si sám sebe charakterizoval? Slyšel jsem, že jsem vyhořelý primitiv jedoucí na LSD, protože mám potřebu neustále házet rukama. Minimálně podle některých komentářů by se takhle dala charakterizovat moje osobnost. Proč vzniklo tohle Ask a ty? To se reálně těžko popisuje, ale je to něco jako když utíkáš na záchod se střevníma problémama. Bylo to náhlý, bylo to rychlý, ale prostě to potřebovalo ven. Tell him no,